vyšší radě jednali o novém projektu, kdy řešíme situaci v Raspenavě, kde máme klienty se zdravotním postižením. Chceme zde neinvestovat do stávajícího zařízení, kde ten technický stav je opravdu, řekněme, ne v ideální úrovni. Řešili jsme tam při prověrce toho objektu situaci, že je potřeba rekonstruovat kompletně střešní konstrukce všichni krovů. Nakonec jsme usoudili, že ty klienti by si zasloužili nové a pěkné zázemí. Z toho důvodu přistupujeme na nový projekt, kde vybudujeme čtveřice skupinových bytů pro 24 osob se zdravotním postižením a chceme tím vytvořit podmínky k minimalizaci náznaků ústavního prostředí, a především zkvalitnění a zefektivnění sociální služby, což je ten trend, který v sociálních službách v posledních letech vedeme. My jsme i v rámci této rady schválili už zahájení projekčních prací nebo výběru projektanta na projekční dokumentaci, která je oceněna zhruba na 3,6 milionů korun. Já bych asi požádal tady svého kolegu, jestli by mohl představit další věci v rámci tohoto projektu. Tenhle ten projekt bude financován vlastně z integrovaného regionálního operačního programu. Je to obdobný projekt, jako jsou projekty na transformace pobytových zařízení. Jak pan náměstek říkal, bude to vlastně taková budova tvořená ze 6 samostatných budov, kde ve 4 budou umístění klienty v samostatných domácnostech a 2 budovy budou na jedna na administrativu a druhá bude vlastně jako technické zázemí. Nyní se teda připravuje projektová dokumentace pro to, aby mohla být podána vlastně projektová žádost do té výzvy toho operačního programu. V té Raspenavě chceme zůstat, protože samozřejmě je to otázka i toho, že bychom mohli zvažovat jinou lokalitu, nicméně přesně v takhle malých městech či obcích Libereckého kraje a ještě řekněme na Frýdlansku je potřeba udržet pracovní pozice a právě i tento domov v Raspenavě tvoří převážnou část zaměstnanosti v této oblasti, čili chceme ponechat v té lokalitě. Město nám vyšlo vstříc, takže jsme řešili i pozemky, kde by měly vyrůst tyto objekty. A kdyby mohlo dojít k realizaci nějakého optimistického plánu? No, záleží na tom, jak rychle se vysoutěží ta projektová dokumentace a pak samozřejmě ty práce na té projektové dokumentaci. Já si myslím, pokud mám tu informaci správně, tak do dubna příštího roku se má podávat žádost. Jo, takže byste podali, že stavět byste chtěli začít už příští rok? V ideálním případě. Já jenom přesně, že právě letos na začátku, když jsme tam byli, tak jsme zhodnotili ten stav, že chceme jít do nových objektů a hledali jsme možnosti dotačních k tomu, aby jsme mohli realizovat ten záměr, aby to nešlo jenom z prostředku Libereckého kraje. Přestože jsme v kapitole 920 nebo v naší kapitole kapitálových výdajů vyčlenili prostředky na výstavbu, tak jsem rád, že se podařilo v rámci rezortu regionálního rozvoje najít dotační titul, který nám pomůže s financováním této stavby. Takže teoreticky 2018 by mohl být hotovo. Tam asi ten rok bude potřeba. Určitě. A ta stávající budova vydrží ty 2 roky. Nebude potřeba ta střecha nějakou? Ne, zatím se dělají lokální úpravy.